Hej, ty vole, klidně toho tady, já si pak říkám. Já moc chtěl záda, vole. Hej, hoši, vyhodíme ptáky a vystříkáme se na něj. Vykoříš mi čuráka. To je úplně příči tenhle kluk, vole. Já zkusím test ožralosti. Dáš vyšlej. Já můj čurák. Do píči zavní mrtky. To už Kristosti, prase, no. Sorry, vole, za ty záda, to vole. No, hoši, ty vole, hoši, nedělejte takovou kurva bordel, za chvíli přijde Tomina. Takže, hej. Ty jdi si lehnout. A my tě pak zbudíme. Udělal pohodě, vaču. Tyba to bolí. Sorry, vole. Já si děti Víš, že je to strašně bolelo. Ale já jsem nasranej docela za tu vodku a uchyťte to tady trochu, protože mě přijde nasraná jak svině. A je to Prostě, může